Lidi, vítám vás u dnešního tréninku. Budete čumět, protože dneska nebudeme koukat pouze na moji šerednou hubu, ale vzal jsem si, koukám, růžový vlasy. Budeme koukat na druhou šerednou hubu, to byl třešláv, lidi, bude to do plešky, bohužel. Hele, jako nechci být nějaký hnusný, jako hnedka na začátek videa, ale jako takhle jako propadlá huba, to jako opravdu není úplně nejhezčí pohled. Co se ti stalo, ty hudu? Ty jsi snad v dietě, nebo co? Vypadá to tak víc, skoro člověče. Dobrá pochopná. Nedávaj mi doma najíst, víš ty. A proto si můžeš dovolit jít na Olympii. Lidi, Patrik Herčík mě letos porazil na Evels, získal profesionální kartu. Pár měsíců nebo týdnu, nevím, kolik to bylo, nebo cirka měsíc? Měsíců, dva měsíce na to. Dva měsíce na to si odskočil na Evels znova mezi profíky, získal tam zase první místo, kvalifikoval se na Olympii. A teďka máme 8 nebo 7? 7 a půl týdne. No. Ne, do Olympie. No tak 7 dní. 7 dní do Olympie a on neměl nic lepšího na práci, než jít za mnou na trénink. Ramen a bicáku. Oh my god, já se cítím úplně blbě. To bude blbý. Hele, Patriku, hrozně ti děkuji, že jsi za mě udělal čas. Doufám, já děkuji za pozvání. Není vůbec za co. Doufám, že se vám to lidi bude líbit. Budeme mít i pro vás připravený rozhovor, kde Patrika vyspovídám ohledně celého letošní přípravy. A doufám, že se vám jak trénink a povídání o tréninku bude líbit. A doufám, že to nebude úplně nějaký jako trapný z mé strany. No bude jako, co ti na to mám povídat? Já si myslím, že to spíš bude trapný z mojí strany, jako se mi to líbí, ono už to vidíte, že jo, dvojky tady, tak. No, už ta síla není prostě. On říkal, že pojede maximální silový výkony, jo, tak si vzal dvojky a už jede. Trošičku se zahřejem, dostaneme se do nějaký náladičky a hnedka vám řekneme víc. Tak jdeme na to. I need a shop, no chase. My girl need a wine in the state. My mom need a house for the late. So I got some money to make. They told me I got what it take. So I gotta take it all back. I told them I need my pay. I need my 50 for taste. I done ran low on my patience. Make sure my time isn't wasted. I told them all that I've been real. They know that I cannot face shit. Funny how none of this makes sense. Now that I'm up with an A-list. She tryna throw me the K now. Telling me happy belated. Got too much shit on my mind. I told my mom I'm fine. I told my girl that I'm stressed, but I'm gonna make it on time. I pray to God for these signs. He know how hard I done try. Lately I'm looking for real shit, the things that my money can't buy. They don't understand how this shit goes. How they all use you to switch goals. How they all speak when they need some. Then when you need them and they gone ghost. They want the money in big rows. They use your name for a quick post. The same ones that told me to quit rap. I saw this shit man it gets sold, but for now I need to show them. Patriku, no a tak teďka na mě někdo šáhnul ze zadu, jak jsem se lék, rozumíš, ty kogo, já nejsem zvyklý, že na mě, já cvičím sám prostě, jak to já máš, cvičíš tak sám? Bohužel taky cvičím sám, mám trenéra, ale je z Moravy, je to mi Mirek Juřička, tímto tě zdravím, Mirku, Mirek to ke mně nemá úplně kousek, tak za mnou jako nejezdí, táhneme to na dálku a žádného sparinga nemám, takže všechno sám, což je na jednu stranu jako dobrý, na jednu stranu dost napřed. No jo, no. Někdy bys tam chtěl trošku to oživit něčím, no, takhle, komunikace, ale mě to třeba občas jako baví. Nejenom jako komunikace, ale víš, potřebuješ taky jako ty tím headsetem, páčka, tady ty věci a prostě sám se nedokopeš. Akorát jako pak po těch 7 měsících diety, ty ve to. To jsem se tě zrovna chtěl zeptat, tyjo, jak se můžeš cítit? 7 měsíců v posraný dietě s roztaženýma závorama, to znamená, nikdy se nemůžeš nějak delší dobu najíst, aby ses trošku srovnal. Jak to vypadá s tréninkama? Jako, dá se to vůbec ještě nějak přežít? Hele, máš tom nějaký smysl, nějakou radost toho cvičení? Přiznám se, že už ne, Aleši, už ne. Vůbec se nedivím. Je to taky, že ze začátku dobrý, máš ten drive, všechno, teď už je to takový, že jsou pro ty tréninky jako za trest. No. A fakt jako, já to pak mám od určitý chvíle, že se mi to jako zlomí a z těch tréninků jako už nemám radost prostě. Mm-hmm. Už fakt z toho jako nemám radost, víš. Ty chodíš do fitka, já vždycky říkám lidem, že člověk tam začne chodit, baví ho to, ne, nemůžeš dospat druhý den, prostě jo, zničím prsa, zničím tady to, ne, já už tady to prostě nemám. Já už víš, už jdeš na ten trénink a už to máš jasně daný, co pojedeš, co tě čeká a nechce se ti, je to otrava, je to oser, ty vodě, víš, že máš zvedat těžký váhy, je to nepříjemný. A když ještě říkám, jako člověk, když třeba začíná cvičit, zrovna nedávno jsem to řešil s jedním klientem, tak zvedáš třeba 20 na tlaky a je to pro tebe jako maximální váha v té době, víš co, a ty se jako zničíš, cítíš ten sval všechno, ale dneska už jsi na nějaké jako výkonnosti, že stejnou práci jako s těma 20 ty děláš s 50 a ta 50 už je pro tebe těžká.
samozřejmě ta 20 pro tebe taky byla těžká, ale ta 50 už je taková, že už necítíš čistě jenom ten sval, ale cítíš i ten kloub, cítíš i ty úplně. Jo, už seš někde jako hranici toho, že máš strach i že se můžeš prostě zranit, že jdeš takový ten doraz prostě a nemáš toho jako dobrý pocit, no ve finále. Absolutně ti rozumím, protože takhle přesně jsem se cítil i já na své první přípravě teďka vlastně, normálně před závodem, ne na 8. dokola. A hnedka jak závody skončily, člověk se nažral, tak jsem tady měsíc úplně lítal jak andělíček a prostě říkám, kurva, proč vlastně dělám ty závody, úplně na hovno, nic necítíš, jseš nasraný, chodíš tam za trest, všechno co jsi řekl a potom zase cítíš najednou, síla roste, pump tam je, ty vole, jo kurva, kvůli tomu vlastně cvičím a ne kvůli tomu, abych sem, ty vole, se jako dobelhal, nějak to rozsekal, abych vlastně ještě o to víc tak, jenom chcípnul a cvičil úplně k hovnu. Takže já jsem nažranej, tobě to opravdu nezávidím a ty jsi říkal, že jdem zvedat 50, takže za trest musím aspoň 54, ty vole. U tebe nesmíme blbnout, takže se nenech když tak vyhecovat, kdybych náhodou chtěl, teďka neznám bratra, rozumíš? 600 sacharidů každý den. Sám bych to určitě nejel. Pecka, dík. Yes! No i za co nechat, ale já to zkusím. Yes! No jo. To je přístup. Je to olympiá. Urvem ty ramena. Je to olympiá, víš co, ale jak to, samo se to neudělá. Samo se neudělá. Říkal jeden kamarád. Bohužel čekám na to už několik let, ale furt nic, ty. Budem upřímný, už to říkám asi po desátý, protože Lukšan to zapnul. Upřímně, samozřejmě jsem koukal na nějaký ty fotky v průběhu tvý přípravy na Evels a ty jsi tam jako vypadal 10x v lepší formě měsíc před závodem, že prostě říkal, to byl hnus. Sice jsi to přestřelil a prostě ta forma tam byla. I když trpíš a vím, že prostě třeba to asi by se to dalo udělat líp, třeba trpět míň, být plnější a tak dál. Tak já třeba fakt jsem nakoplej i z části kvůli tobě, ty hajzle, protože jsi to dokázal dotáh, vydržel, držel jsi tamu, prostě si chcípnul, tak i s tím chci ten ročník prostě počítat, že i kdybych měl chcípnout na hlad, tak prostě chci nabrat tolik svolu, abych to mohl spálit, mohl chcípnout a mohl přijít vyrýsovaný a v hubě šaradný jako ty na letošní jaro, takže opravdu seš i... Říkaj mi Skullface. Asi takže, to něčem vypovídá. Ne, opravdu, to je strašný, to vypadá. Takhle jsem, takhle propadlý hubu jsem neměl. Takže opravdu jsi jedna z motivací, který mě teďka žene na jarní závody. To jsem rád. Další cvik, který máme na řadě, dle Patrikovýho plánu, který dneska teda mimochodem jedem, jsou upažování s jednoručkama s dvousekundovou kontrakcí nahoře, přibližně 8 až 12 opakování. A mám pocit, že 3 sety, přibližně celý ten trénink, bude v tomhle tom stylu. Patrik má osmičky, koukáme, já si asi vezmu dvojky, po tom, co jsme tam předvedli před chvílej. Se úplně stydím vedle toho Patrika, ty vole. V lepší formě a při tom, že je na sračku, tak mám pocit, že je i silnější. Ach jeb. Měl bych se začít snažit, abych se na tu Olympii jako Patrik taky někdy dostal, kurňa. Už se omlouvám, boj. Dáme ještě jeden? Pojď, drž. Get down in the car, one time give it all. Bust it open, huh? Let me see your jaw. Get down in the car. One time, give it all. Bust it open, huh? Super. Let me see your jaw. Tři. Come on. Dva. Ještě dělej. Drž. A pojď. 3 sekundové. Raz. Dva. Tři. Damn. Ultra heavyweight pumping. 4 kila. Pojď.
Lidi, vidíte, ramena nepotřebují žádný velký váhy, obzvlášť boky ramen. Je důležité cvičit to, co chceme, a to znamená boky ramen, ne trapézy, krk, lítka, předloktí, proto stačí takhle málo. Pojď! Raz, dva. Raz, dva, ještě čtyři dáš. Raz, dva. Drž ty ramena dole. Raz, dva, pojď ještě. Raz, dva. Come on, jeď, jeď. Ty vole, to by bylo kurva, Patrik Jarčík, vole, mistr Olympia. Ty vole, v říjnu profikarta, vole, v listopadu nominace na Olympii a v prosinci, vole, Olympia, vole, klasik champion, vole. Bych chcípnul normálně, přeju ti to, ty vole, chcípnul bych. Ty vole, to bych se normálně pochcal. Celý svět by se pochcal. To asi celý svět. Celý svět by se pochcal. Tak pojď, jedna, jedna. Co je jedna? Dva. No, ještě jenom nahoru sekundu. Jedna, tři. Jedna, čtyři. Jedna, pět. Ještě tři. Jedna, šest. Jedna, sedm. Ještě jedna. Jedna, osm. Tak. Museli jsme teďka vypípnout na chvíli, protože jsem tady řekl aspoň 7000 sprostej slov během 5 sekund po dokončení mé série. A to mě, ty vole, přivádí na další otázku. Jak seš na tom s pumpem? Už jsme říkali, že tě moc nebaví tréninky, určitě to bude součást toho, že ten pump není asi moc dobrý, co? Protože já teďka mám tak narvaný ruce, že cítím normálně klouby a šlachy skrz celé tělo a můžu se pochcat. Jak ty to, na tom seš? Je to strašně zajímavé, já to mám jakdy. Fakt? Jakdy, hele, u mě je to v takových, jakdyby vlnách normálně. A teď se nemusím bavit jako čistě o tréninku, ale i počas jako dne, tak jsou prostě fáze dne, kdy nemusím nic zvednout, a jsem doma jak kdyby napumpovaný, nemážovaný. A jsou prostě jako během dne fáze, že jsi úplně plochý prostě. Takže zpravidla se třeba zbudím, jdu si nafotit formu a jsem nažílovaný. A 5 minut na to jsem doma plochý a zahlazený. A tak se mi to střídá v takových vlnkách. A u tréninku je to, bych řekl, většinou když začnu cvičit, tak je pumpa. A čím dál jsem v tom tréninku, tím ta pumpa je jako slabší. Prostě. A tak to je to jako... Ale já třeba ke konci závodu teďka prostě. To je součást toho, proč tě ten trénink nebaví, protože ty tady jedeš a cítíš jako leda prd, tak si říkáš, no to cvičím asi fakt jako efektivně, to opravdu tak má smysl tady samozřejmě, mít. Samozřejmě, jenom pak nasraný, že prostě samozřejmě, že v objemu nebo tak ta pumpa je jiná, že jo, nebo člověk je jako nažraný a proudí to v tobě, čím když seš k tím závodům a toho jídla máš míň a míň a jako utažený to tělo, tak už tam nemá co jako pumpovat, no, jo, tam prostě tam. Chybí tam ten glykogen v těch svalech a takže, ale možná, i tak možná to nevypadá. Dole, jako, ale... To nevypadá, ale tak ten pocit právě. Ten myslím, pocit, jo. No jasně. Takže i tak tam je, jo? Jo. Ti závidím. Tak ty vole, pojď to narovat. Všechno do ramen. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, já ti nemůžu pomoct, promiň. 7, 8, 9, 10. 11, 12, come on, 13, 14, 15, 16, 17, 18, pojď do 20, 19, 20, hezky. Jako ty čtyřky byly teďka hodně volavý. Jsem myslel fakt, že si ustříknu, ty vole. Hlavně to čudí na tý podložce, ho pocit. Neodpočívej, nepodváděj. 3, 4, 5, 6, 7, 8, pojď, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ještě jsem to nedotáhl, 15, 16, drž to tam, 17, 18, to je ono, 19, 20, pojď na největšího zabijáka, 4. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, dělej, 9, 10, zasraná Olympie, Patriku, 11, 12, pojď, 13, 14, pojď, 15, 16, drž, pojď, do 20, 17, 18, 19, 20, yes! Hezky. Respekt, hlavně Patrikovi. Brečo smích zase.
set your blade up. Damn, damn, it's then you gon' pay up. You'll crank that volume, turn it way up. Get your whip and get your blade up. Damn, damn, it's then you gon' pay up. You'll crank that volume, turn it way up. Get your whip and get your blade up. Damn, damn, it's then you gon' pay up. You'll crank that volume, turn it way up. Turn it way up. Turn it way up. Crank that volume, turn it way up. Way up. Dáme si six ways. Six ways. Do strany, dopředu, nad hlavu, zase zpátky. To je šest směrů vlastně. První série nějakých 8 až 12 opakování, což znamená, že s trošku těžší váhou. Když se bavíme o těžký, tak jsou to třeba 3-4 kila. Taký vtípek jako, kulturistický. A pak tam jsou dvě série po 12 až 15 opakováních, takže tam pojedeme lehčí váhu. Tak dvě takže kila. Já nebudu mít činku vůbec v ruce. Něco takového, shakery si vezmeme prázdný a pojedeme. Do jedné ruky ovladač, tyhle, do druhé ruky telefon a jedem. Budem budovat ramena. Tak. Já se tady tomu smějím, ale ono to je pravda, ty vole. To je ten holý fakt, no, tady to. Předtím z toho bolí koule, ty vole. To je nejhorší, ty vole, že ty ramena tak bolej, že tě taky bolej koule, ty vole. Ty vole, pak tady cvič, ne, ty vole. Přijdeš na návštěvu, ty vole, samý koule tady, ty vole. Já bych jako chtěl, že si umíš do píčoviny, ale ty ramena tak štípou, že prostě úplně... A to děláte v Praze takovýhle cvik, jo? A co já mám za blbý keci, že jo? Když mě porazil, tak to asi vole o tom to je, že jo? Já takhle, vole, fůzovka blbý cviky nedělám, že jo? Pak mám malý ramena, mám se čemu divit. Tak, bacha, heavyweight. Já jsem se ti chtěl omluvit při sérii, ale pak jsem se radši na to vykašlal. Jsem ti málem schodil ten shaker s těma 5 kaloriema, ty vole, co máš skoro jediný za celý den, takže myslím, že bys mě asi zabil, ty vole. Tak jsem tě nemohl rušit při sérii, ty vole. Hoši! Tak to chcípnu. Sajtek, jo, musíš pít sajtek, potom to roste. Jo, tě sponzoruje sajtek, nebo co? Ne, v ruce. Ty vole. Ty, skrytá reklama, leží. Máš nějaký sponzory? Tak jsem podepsal sajtek, no. Fakt? Mm-hmm. Tak jsi říkal ne? Já myslím, že fakt, že ne. Jo, říkal ne, nebo ne? To je vrděl, fakt? No fakt. To je hezky, ty vole. Kurva, jak to máš pěkný. To je dva týdny chvíličko, ale jen týden, dva týdny. Takže sajtek. Kaseiny jsem hodně často bral od nich, mají výborný chuti. A dokonce i obič proteiny nějaký dřív jsem měl. Já jsem... BCAčka byly dobrý. Já jsem s tím jednám s tím už vlastně od amatérský jako Evels. Bylo to tady trošku jako na dlouhý lokty. Ale schválně jsem šel jako k ním, protože s přítelkyní právě používáme Sajtek už jako delší dobu. A za mě jsou jako chuťově strašně dobrý. A jako všechny ty jejich produkty, víš, a hlavně oni mají obrovskou škálu jako produktů. Že to není, že třeba víš, jako ty přijdečky, značce dáme, já nevím, vejko, izolát, ty a tím končí. A oni mají prostě jako v proteinech velkou škálu, mají prostě, tak já třeba, ten kdo mě zná, nebo ten kdo mě sleduje, tak ví, že si ulítám na sladký strašně moc, to je prostě moje velká neřest. A oni mají věci jako proteinové palačinky z rostliny, prostě proteinové. A mají ty hydra, mají izoláty, mají vejka, prostě mají kaseiny, mají to jako strašně moc prostě. A i co se jako týče vitaminů a všech tady těch věcí, víš, takže já pak taky dřív jsem prostě chodil a tady od té značky jeden vitamin, tady od té značky druhý vitamin, tady od toho protein, tady od toho BCAčka a oni to mají skoro všechno jako co používám. Pár produktů mi jako chybí, ale třeba, já nevím, z 80% mají jako všechno, co beru, víš? Jo, tak jsi jako... stájový kolega, vole, Brandona Curryho. Přesně tak, jsi tam teď vrátil, ty vole. Tak co, bude první nebo druhý letos, Brandon? První nebude. Myslíš, že ne? Mm-hmm. Myslíš, že to zase vezme rami? Si myslím, že jo, bohužel teda, ale myslím si, že jo. Ale Brandon říká, že bude o 10 nebo 12 kilo těžší, vole. Já mu chybí lejtka. Lejtka? On má kuřecí nožičky. Ale vole, Big Remy zase má, vole, tady dvě obrovský díry, vole, odjehal. No, mně se jako Remy nelíbí. Nějaký jako, vole, Boxmaster? Mně jako mi se nelíbí, Remy mi se nelíbí ani ten. Se tě omlouvám, se tě do toho skáču, ale to je největší vtípek vždycky. 140, vole, nebo 142 kilo, vole, na stage. A my tady 88, 9, vole. A on o 60 víc, vole. Víš to třeba, hele, posluchy, tady to je taky strašný jako paradox. Já vlastně... Oba dva jsme původem z fyzika, že jo, a
Ono, když to dneska vezmeš, tak fyzici, vole, na Olympii mají více klasici. Mně taky přijde. To není jako, že ti to přijde, fakt to tak je jako. No, dneska kluci, co závodí jako fyzici na Olympii, tak mají třeba 104 kilo. A kluci, co závodí ty vole v klasik fyzik, tak mají kolem 90. Ono to jako opticky, ten klasik vypadá větší, protože je vydrátovaný. Ty fyzici jsou jako plný, taky kulatý ve svalech a jako chybějí nohy samozřejmě, takže to mají jako na tom vršku, ale vlastně klasik fyzik je o výkonnost vejš, ale váhově jsou níž, ty vole. Je to taky jako paradox prostě trošinku. No. Já taky vlastně, když jsem závodil jako fyzik, tak jsem měl větší váhu teď. Jak, jsem měl ty ve, nebo teď aktuálně, co jsem v profikách, tak ne, ale když jsem závodil na amatérský EOS, tak jsem mohl mít 89. A když jsem závodil jako fyzik, tak jsem měl 93, ty vole. Ale na fotce prostě jako klasik vypadám větší jak fyzik, no. Ty vole, je to taky zajímavý. A teď tam mám 6 palačinek, ty vole, a k tomu asi 200 gramů džemu. Každým bodu zásluh, ty si nejlepší. Zásluh, no tak zaskur. To já to asi úplně nezasloužím oproti tobě. Patriku, jak se cítíš, ty vole, 7 dní do závodu? S čím jedeš na tu zasranou Olympii? Můžu být prostě, nebo Můžeš. Cítím se úplně na hovno. Tak to jsem, já to chápu. Jseš vyčerpaný, maleš posledního, už celou měsíce ale na to nejradši vysral, chápu. Ale s čím jedeš na tu Olympii, co se honí v tvý hlavě? Ty člověče, já bych tady to strašně rád jako někomu vysvětlil, ale já to asi nejsem jako schopný vysvětlit, já mám v hlavě strašný guláš. Fakt, jako to je... Ty máš temno, Poslouchej, ten, kdo si to nezažil, si to asi jako neumí představit, ale pro mě je to strašně dlouhý. A já vím, že on to teď bude vypadat jako, že brečím, jo, strašně, ale moje přítelkyně by vám to potvrdila, že já už třeba poslední 2-3 týdny permanentně denně každý den brečím. Každý den se to se mnou tak třeba na půl hodiny sekne a na mě se rozpláču, že už dál jako nemůžu. Že už je to na mě moc. Že prostě už jako psychicky je to pro mě strašně náročné, bo ta příprava je jako fakt strašně dlouhá. Je to hrozně náročný a tlačím to jako spaty, no. Tlačím to spaty. Samozřejmě, že ten takzvaný tunel vyžnej, tam prostě ta Olympie, je to splněný sen každýho, i mu je to splněný sen. Myslím si, že každý, kdo kdy přišel do poslovny a viděl poprvé v životě tyhle plakát Arnolda, tak si říkal, že by se tam jako jednou chtěl podívat, nebo ten, kdo to aspoň myslel trošku vážně. Takže jako já jsem za to vděčný. Zas na druhou stranu asi ne každý si umí představit, jaký to je se chystat na tak velkou soutěž. Míst jako nějaký tlak prostě na sobě a neudělat tam jako ostudu. Být tam člověk jde jako sám za sebe prostě a není to jako týmový sport, že by zklamal někoho vedle, že tam něco podělá nebo že špatně nahraje. Tak jako ve finále člověk pak může být naštvaný jenom sám na sebe, že to někde podělal jako, nebo že do toho nedal maximum. Ale je to jako tlak, no. Prostě není to tak, jako, že si člověk jde stoupnout sem někam do Čelákovic, nebo tak je to prostě vrchol jako kulturistiky. A nechce se tam člověk jako ukázat špatně, nehledě na to, že furt jako, to já to beru tak, že jedu jako reprezentovat Českou republiku. Myslím si, že to tak jako je. A nechci jako zklamat, no, prostě český národ. Chci tam jako předvíst to nejlepší ze sebe možnýho. Není to prdel, no. Takže spíš ty logo jako nemáš sranda. Z toho úspěchu vlastně. Nemáš obecně moc velkou radost, spíš prostě tě to ničí a trpíš. Já jako mám z toho radost, samozřejmě mám z toho na jednu stranu radost, ale podle mě mi tady to všechno jako dojde, až to skončí. Víš, až to jako ze mě všechno jako opadne, až prostě slezu z toho pódia, až mi to jako dojde, co jsem všechno jako dokázal, nebo co se mi povedlo, tak pak to jakoby vnitřně nějakým způsobem oslavím, ale teď jsem v takým jako presu prostě, víš, je to jako nějaký tlak a nechci jako zklamat hlavně sám sebe, tyjo, že jsem to jako někde podělal, nebo že jsem to nedal. A tak nějak si to jako sám na sebe prostě vyvím takový tlak tady v tom, no. Takže to ti rozumím, bohužel. Takže si myslím, že to všechno jako přijde prostě až slezu z toho pódia a pak to ze mě jako všechno opadne a si řeknu, ty vole, jo, stálo to za to prostě. Až se kurva nažereš s přítelkyní, budete mít dobrou náladu, tak si uvědomíš, co skurva letos dokázal. Víš, jak to je, tak s plným břichem se vždycky rozhoduje, že jo, všechno. Já bez srandy, já to možná říkám blbě třeba, nevím, to se omlouvám, ale prostě až se kurva nažereš, všichni si odpočnete. Uvěřím tomu, že to všechno z tebe tak, jak tak, voda tak. Vyteče, ty budeš lehký jak vánek. A doufám, že aspoň měsíc budeš mi pořád na hubě úsměv, protože já si myslím, že už doživotně jako. Seš ty vole první Čech z klasik fyzik, který tam je, to moc dobře víš. A zanechal jsi, ty vole, ve mně a v mnohých ostatních opravdu, ty vole, podle mě kupu motivace tady, a věříme ti. Tady to jsem strašně hezky poslouchá, protože ti to skáču, protože ty jsi byl taky člověk, který ve mně zanechal jako strašně moc, nebo já už tě znám jako strašně dlouho a dlouho jsem k tobě jako zlížel, už jenom proto z té naturální stránky prostě, protože jsem měl podobný mindset jako ty.
A vždycky se mi líbilo, jak si to jako dělal Aleši. Máš za to jako moje uznání dlouholetý. A teď prostě je taky hezký, když ten člověk, jako ke kterému ty zlížíš, ti řekne, že ty ho zase jako motivuješ taky po nějaký stránce, tak je to prostě, víš, tak jako pěkný, no, zažili to u srdce. A to jsem chtěl, protože na jednu stranu opravdu věřím, že si to zasloužíš, věřím, že s tou výbornou formou tam přijdeš a kéž bys mě uměl poslechnout a vzal si k srdci, buď v pohodě, bude to dobrý, ty vogo. Ale já vím, prostě cítím tu tíhu, kterou v sobě máš. Každopádně, musíme dopumpovat ty ramena, sestřelit biceps a ukončit ten jeden z posledních tréninků se ctí. Protože ta zasraná olympie tě nemine a ty tam v ty kurevsky hustý formě budeš, já ti věřím. A teď to vole, teď to dojebem, nebudu Patrika už zdržovat, až se mě samotný z toho motá jazyk. Napumpujeme zbytek ramen, sestřelíme biceps, užijte si lidi zbytek videa a jdem to zničit. Kuchyně vyloupnout čokoládičku z adventního kalendáře a si jdu očkrtnout jeden z tréninků. Jej, kurva, patný aleska. Já si jdu, místo čokolády si jdu očkrtnout jeden z posledních tréninků do lety. Hele, ještě to dneska nekončí, hrozně se tě omlouvám. Chci po tobě ještě jeden příběh. Klidně krátkej. Z tohohle roku nějakej zajímavej, hodně divnej, blbej, trapnej, nepochopitelný zážitek ze závodu. Co tě překvapilo, co jsi nečekal, co se stalo. Máš něco takového divného? Fakt, co se třeba ani na internetu úplně neříká? Něco takového úplně? Mám asi jednu takovou věc. Teď nechci jako nikoho hanit, prostě stát se to může. Ale na amatérský Evils vlastně se mi ztratila hudba při pouzování. To si pamatuju. Taky taková kuriozitka, ale paradox na tom je, že mě jako lidi psali, ty vole, dobrý, hele, ty jsi tu sestavu měl, víš, jako to by to do té hudby sedlo. A říkám, ale to nebyla moje hudba.
A každý říká, cože, to nebyla tvoje hudba? Říkám, ne, oni, my jsme tam nastupovali a celým lidem se prostě ztratila hudba, jenom nám řekli, chcete pomalou nebo rychlou? Říkám, no tak mi dejte pomalou a já se to jako zapouzoval, všechno v pohodě a lidem to normálně jako nepřišlo. Lidi se mi mysleli, že to byla jako reálně moje hudba, ale nebyla to moje hudba prostě, takže já jsem tam měl svoji sestavu, ale úplně na cizí hudbu, kterou jsem v tu chvíli slyšel jako poprvé, když jsem tam vlezl. Takže to byla taková jako banalita, ale říkám, jako stát se to může, já to nikomu nevyčítám, prostě člověk musí počítat i s takovýma věcma a musí být takzvaně připravený na všechno. No. A já to bohužel můžu dosvědčit, protože já jsem samozřejmě stál s ním a takhle jsem se držel za ksicht a tak jsem se jako škodolibě smál trošičku, protože 3 minuty předtím jsem se s Patrikem bavil a ten říkal, ty vole, 3 měsíce jsem vole pozoval, piloval jsem se stavu, mám to vychytaný, protože Classic Physics o tom je, chci do toho dát všechno, chci si to užít, tak mám úplně všechno každý den vychytaný do mrtě a teď jenom, tak Patrik Herčík a tehle, ztratili jsme hudbu, sorry, chcete pomalou nebo rychlou a já. I taky věci se prostě stávají, no bohužel, ale jak říkám, jako člověk musí být připravený na všechno a musíš... Nesmí se toho posrat. No očividně zbyl, když jsi vyhrál, že jo? Patriku, děkuji ti za trénink, vypadáš výborně. Já děkuji tobě. A přeju ti... Že jsi mě ještě zničil, protože to je důležitý, sám už na to nemám energii, takže přesně tady to potřebuji. Takže... Tak doufám, takže tak doufám. Až to vyhraju, Aleši, jak je to i tvoje zásluha. Přeju ti, ať ti dopadne co nejvíc. Děkuji. Přeju ti, ať ti pak naskočí co největší a nejdelší úsměv. Děkuji. Ať zdraví ještě dosloužit. A prostě dej do toho všechno a věřím, že to zvládneš. Ještě jednou díky a doufám, že se i vám lidi video líbilo, doufám, že Patrikovi držíte palce. Nenechte si ujít rozhovor, který vyjde za 3 dny na YouTube. A v pátek nebo v sobotu? V sobotu. V sobotu držte Patrikovi. V Las Vegas palce. Všechny. Ksupli, I na nohách.